rozbije okna, Vili. Já se bojím, že to rozbije okna. Já taky. Nestojíme u toho okna. To jsme v Lužicích, jo? Tak to je v prdeli, dívej na to, jak je to vysoké. Hej, tak snad to nebude sem, nejdem. To je v prdeli. Kamare. No a to zlo. No vidíš to. Já jsem ho taky našel na hromadě už. Moje zlaté auto je tady, moje stříbrné, na hromádce. Jestli je to moje. Já nepoznám, jestli je to moje. Tady těch aut je víc. Masakr. Thank you.